Jmenuji se Ovidiu Buchetaru. Jsem finanční manažer Sherben Holding Group. Skupina Sherben Holding obhospodařuje 12 000 hektarů v severovýchodním Rumunsku, přesněji v jižním Moldavsku, od Karpat po řeku Prut v okresech Baseu, Vaslui a Vrančea. Se společností Horš spolupracujeme už léta a používáme mnoho strojů Horš. Za mnou je vidět stroj, se kterým pracujeme od loňského jara. Horš Maestro 18 SV, secí stroj s 18 sekcemi. Je to náš druhý secí stroj Horš s takovým záběrem. Tímto strojem jsme se poprvé zabývali před 3 lety. Pochopili jsme, že potřebujeme nejmodernější techniku, tedy vysoce výkonné secí stroje, které umožňují vysoké pracovní rychlosti a zároveň taky vysokou přesnost. Konec konců rovnováha mezi rychlostí a výkonem je velmi důležitá. Využili jsme řešení nabízené společností Horš a se strojem Maestro se nám podařilo zvýšit kapacitu setí o 25%. Průměrně tímto secím strojem zasejeme 1500 hektarů. Důležitá je provozní spolehlivost. Stroj spolehlivě funguje vždy, když ho potřebujeme. Velkou roli hraje také mechanické opotřebení, protože v našem regionu musíme pracovat na velmi odlišných půdách. Pomocí stroje také přecházíme z minimálního zpracování na přímé setí. Skupina Sherben Holding dnes obhospodařuje přibližně 85% ze 7000 hektarů v okrese Vaslui, z toho 6000 hektarů způsobem přímého setí. Pro setí do strniště se zde stroje Horš Maestro úspěšně osvědčily. V našem testu se nám podařilo prokázat, že nejmodernější technologie se promítá do výnosu, a to s dodatečným výnosem 11% za 5 let. Přece jen jde o zvýšení výkonu a když mluvíme o výkonu, musíme se podívat na to, co vyplývá z naší strategie přímého setí. Zároveň je důležité zaměřit se na snižování nákladů a toho se týká také opotřebení. Opotřebení znamená údržbu, údržba znamená náhradní díly náklady. Se stroje Horš jsme schopni toto vše snížit. Zmínil bych rovněž nižší náklady na palivo na vypěstovanou jednotku produktu. Čísla ukazují, že se nám podařilo snížit tyto náklady o 9% oproti předchozímu systému. Při přechodu z minimálního zpracování na přímé setí byla naše strategie tato. Celoroční pokrytí půdy a rozmanitost ve střídání plodin a co nejméně mechanických zásahů. Technické možnosti stroje Horš Maestro 18 SV nám umožňují provést tento přechod rychleji a efektivněji, protože s tímto secím strojem můžeme diverzifikovat naše pěstování z hlediska střídání plodin zavedením dvou nových plodin ječmene a čiroku. Rád bych se zmínil především o čiroku. Díky změnám, které jsme provedli v technice, jsme byli schopni dosáhnout výnosů přes 6 000 kg na hektar. Čirok je speciální plodina, kterou jsme zavedli teprve nedávno. V roce 2020-2021 jsme byli druhým největším výrobcem čiroku v Rumunsku s 15% podílem na trhu. Co na značce Horš a konkrétně u Maestra 18 SV především oceňuji, je to, že stroj lze převážet zcela běžným způsobem, bez jakýchkoliv předimenzovaných řešení, která by výrazně omezovala naši mobilitu. Se strojem totiž musíme pokrýt okruh velký zhruba 100 kilometrů. Horš je partnerem, který nám poskytuje nejnovější technologii, která je vždy o krok napřed, před konkurencí a sousedními farmáři a která nám umožňuje generovat a udržet si velkou část zisku v Moldavsku v okrese Vaslui.